Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview. Dneska k nám přijel pozvání motokresový jezdec Adam Maj. Čau, Adame. Zdravím, ahoj. Tak Adame, pojď do začátku, určitě si zkoukal nějaký rozhovory, zajímá lidi, kolik je ti let a jakou momentálně jezdíš kubaturu. Tak je mi 16 let, jezdím 125 a tak. A dostaneme se teda na nějaký tvůj začátek, kdo tě teda celkově dostal k motokrosu a jaký byly ty tvoje začátky? Tak motokrosu mě přijel táta, když jsme si jeli podívat asi v roce 2010 na mistrovství světa do Lokte. A tam se mi to zalíbilo a od té doby trénuju. A z začátku jsem trénoval hlavně s Elvinem Krajčovičem, no. Takže jakoby, s ním jakoby jsem mám ty své nejlepší začátky. A v té době ti bylo třeba, nevím, 6 let? 7 let. 7 jsem začínal, no. No a kde jsi se dostal vlastně k té první motorce a jaká byla třeba ta jízda na ní, nebo jak to bylo jak ještě PVčko. To jsme koupili od jednoho člověka z hor, my tam chatu, tak od něho jsem měl PVčko, no, a byl jsem ještě hodně malý, takže jsem nepamatuju, no. A jezdili jsme tady právě kousek od Kamenice na takový louce, jenom začínal jsem, no. To jste začínali teda na louce a už tě trénoval vlastně nějaký trenér, nebo spíš to byl táta třeba? Ne, Ervin Krajčovič od začátku právě, potom Petr Masařík, Honza Froněk a pak jsme se znovu vrátili k Petrovi. A jak dlouho ti teda trvalo, když jsi trénoval, než ses dostal nějakým těm prvním závodům? Jaký to byly třeba? Tak po roce to už jsem měl mání KTMku 50 a to byl nějaký enduro závod na louce zase na horách. Asi pamatuju, že bylo hrozně, jsem mě jako představil, že vyhraju a v pohodě a spadnul jsem, že to tolikrát nedokážu ani spočítat. Aha, aha. A celkově si dopadl teda jak na tom závodě první? To si vůbec nepamatuju, nás tam bylo jakoby hodně, ale myslím, že jsem byl možná i poslední, to bylo hrozný. A jak dlouho jsi jezdil takovýhle menší závody, kde jsi dostal k nějakým republikovým závodům třeba? Do roku 2013, protože to jsem jezdil ještě na 50, ale ten rok nebyl jakoby mistrovství České republiky pro 50. Uh-huh. Teď jsem jezdil Wizinger Cup, Nova Cup a takhle, uh-huh, což jsem vyhrál, ale ty juniorské závody jezdím, ty mistráky jezdím až od roku 2014 na 60. No. A už třeba v těchto z těch závodech, které byly dřív vlastně ty menší než třeba mistrák, tak jezdili tam už třeba i cizinci, jako je to teďka v té juniorce? Ty vůbec, to si jako, to vůbec neznám, jakoby, ani žádný ty juniorský jména. Až právě od toho roku 2014 jsme začali jezdit jakoby, i na takové menší německé závody a tam jsem jako začínal registrovat, no, ty kluky, s kterými teď závodím. Jo, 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 takže oni jezdili spíš na tu juniorský mistrák, asi to tak vypadá. OK, hele, a když se teda dostaneme k tomu juniorskému mistráku, který bude vlastně tady zítra v Jiníně, jaký jsou pro tebe ty závody celkově, jako co se týká České republiky? Jezdíš jenom tohleto, nebo jezdíš třeba i do ciziny? Takhle to je pro nás priorita, že jelikož jdu za tým Starling Cross, tak je pro nás priorita hlavně právě ten juniorský mistrák, ale máme v plánu jet i ADAC, uh-huh, velký mistrák a hlavně ta juniorka, no. A i v jiných letech jsem to taky takhle jezdil, no a pár ještě Evrop jsme jezdili. A jsou třeba i termíny vlastně, kde se to nějakým způsobem kreje, je to možný, myslím, že zrovna za 14 dní. Jo, kreje se jedna juniorka, tak to bude muset jít sem. A když se bude krejit juniorka, teda velký mistrák s ADACem, tak se ještě rozhodneme, no, to ještě nevíme, jakoby kam pojedeme. A jak je to potom s tím vlastně, když ty potřebuješ sbírat nějaký body, aby si měl vlastně nějaký celkový umístění, tak kde máte jakoby třeba tu prioritu úplně, kde bys toho chtěl dosáhnout jako lepšího výsledku? Takhle to pro mě, no, pro tým je priorita udělat titul nebo umístit se co nejlíp na českém mistráku a potom právě furt jakoby se rozhodujeme, no, jestli jakoby uděláme jako prioritu ADAC v Německu anebo ten velký mistrák, no, to ještě právě nevíme. A když se vrátím teda ještě o kousíček zpátky, co se týká, nevím, 65, 85, jaký jsi měl výsledky celkově nějaký? Co si jako vzpomínáš dobrý výsledky z těch mistráků? Může to být i závod, i jako celkový umístění? Tak jako největší úspěch byl, že jsem v roce 2016 byl na juniorské Evropě, jsem se kvalifikoval z těch 4 zón jako 8, celkově bere se jich jenom 10 a právě ta našta severozápadní, myslím, že to je takto jako nejnabitější, byl tam nejrychlejší ty piloti, tak tam jsem byl celkově 8 a ten závod ve Finsku mi se podařilo jednu rozjížďku vyhrát a celkově jsem byl druhý, no, tak to asi jako. A v Česku jsem byl celkově 4. a z Čechu nejlepší, no. A těmhle super výsledkům předchází i vlastně nějaký trénink, který určitě máš, jak vypadá třeba tvůj trénink, je to hodně jízda na motorce nebo naší to třeba jiné věci? Tak čím jsem jakoby starší, tak tím víc musím mít tu fyzičku, ale takhle jako když jsem takhle ještě malý, tak jsem maximálně byl jako jednou týdně cvičit s trenérem nebo jen tak. A hlavně jsme trénovali, no, dvakrát týdně trénujeme, aby ta rychlost se furt zlepšuje, ten důležitější, no. Ale čím jsem starší, tak musím trénovat tu fyzičku častěji a častěji, no. A když přiblížíme nějaký ty trenérský rady, tak co ti dávají třeba, já nevím, Petr Masařík nebo takhle, co ti dávají za rady, jakoby co se týká, nevím, jízdy nebo různého cvičení, co od nich dostáváš za rady? Tak cvičím s Jirkou Hejníkem, ten je jakoby balanc
a jakoby i tu fyzičku s ním jezdím na kolo, já teda chodím sám, takže fyzickou přípravu mám s Jirkou Hejníkem a jakoby jízdu na motorce trénu s Petrem Masaříkem a s Filipem Neugebauerem. Uh-huh. A jako nejvíc se pořád zaměřujeme na ty průjezdy zatáček, aby to bylo plynulý a na dojezdy zatáček jakoby ten příjezd, no, ty mám pořád docela pomalý. Jasně, takže nějakou práci s brzdou a takovýhle věci. A techniku samozřejmě, no. Takže furt do kolečka nějaký věci, když člověk si myslí, že už to umí, tak furt je to málo, že jo? Přesně tak. Hele, prosím tě, k tomuhle sportu, jelikož je to jako tvrdý sport, tak patří vlastně nějaký zranění. Měl jsi nějaký vážnější zranění, který si pamatuješ třeba? Tak měl jsem zlomenou patní kost, to jsem měl právě před tou sezónou té 60. Jsem si chtěl přizvednout motorku, ani jsem to moc neuměl a šlápnul jsem si a zlomil jsem si patní kost. Pak jsem měl dvakrát zlomenou ruku, ale to nebylo jako nějak vážný. A ještě v březnu jsem podstoupil operaci teď s ramenem, no, protože mi to vypadlo dvakrát a to už bylo potřeba operace, no, takže tak. No, ty operace, když zrovna se bavíme o ramenech, já s tím mám taky problémy, ty operace nejsou úplně 100%, ne, v tomhle tom, nebo jak ty to máš s těma doktorama, co se týká třeba toho ramena? Tak moje operace byla tím první, všechny ty zlomení, co jsem měl, tak to bylo jakoby dobře zlomený, že to nebylo potřeba. A teď, takže jsem měl tu svoji první, to bylo v březnu a v pohodě, jako ta ruka mě nějak neomezuje naštěstí, ani mě to nebolí při jízdě, takže v pohodě. A co se týká nějakého návratu na motorku vlastně po takových zranění, myslíš pak na to zranění třeba, jak se ti to stalo, nebo že se ti to může nějakým způsobem obnovit? No to právě vůbec, za to jsem dost rád, jakoby, že dřív jsem se jakoby i trošku bál nějaký rychlosti a takhle, a to jsem jakoby poslední rok, dva jakoby úplně překonal, že už si nebudeme jako ani rychlosti, ani těch zranění, jo, protože si říkám, že prostě dělám ten motocross, tak to prostě zranění k tomu patří, no. Právě, že lidi pak mají třeba i nějaký bok. Hele, přijdeme ještě trošku k nějakému servisu motorky, jezdíš teďka na 20. Co si třeba servisuješ sám na té motorce, nebo snaží se tě dostat vlastně lidi z týmu, abys o té motorce něco věděl třeba? No, tak když táta doma třeba přezouvá, tak si jako koukám na nic takového, ale jako jinak se to nějak nestarám, no, protože si myslím, že to úplně dopadlo dobře a mám mechanika Petr Masaryk mi jako tu motorku má servisuje, když potřeba po závodech je něco potřeba, tak to udělá on a nějaký ty menší úpravy udělá táta, no, jakoby občas se snažím já, ale vždycky to mě jako kontroluje, no, aby to se nerozpadlo. A co se týká, nevím, nastavení páček nebo tohle, co, tak on to na tobě třeba vidí, jak ty to držíš, nebo si řekneš, já nevím, tuhle níž, tuhle vejš, nebo i třeba tvrdost tlumičů, to oni poznají, jakoby třeba ten povrch, nebo jim dokážeš i třeba říct, jak ty to cítíš? No, tak třeba právě ty páčky přestavím často, mi furt připadá, že tam blbě, takže to děláme hodně často. A pérování děláme vždycky jakoby u někoho, většinou to děláme v Německu u ORS, to jmenuje, tak tam děláme ty tlumiče a potom jako v průběhu sezóny to s Petrem jakoby doděláváme podle toho, jak ta trať je rozbitá, anebo koupíme ještě jedny, no, jakoby tlumiče a přehazujeme podle toho typu té tratě. Jasně, zkoušíte to. Mm-hmm. Dobrá, hele, ještě nakousneme trošku tu loňskou sezónu. Jaký ty závody si v té loňské sezóně objížděl, jak si celkově dopad a jak by si jí zhodnotil? Byla trošku taková těžší, byla korona, takže... No, tak sezóna loňská dopadla hodně dobře. Nakonec jsem byl druhý v celkově v juniorském mistráku, což jako beru jako největší úspěch a jinak jsme jeli už potom jenom velkou republiku a na nějaký závody v zahraničí ani nebyl čas, protože se to většinou krylo a právě ty ADAC byly jenom dva a vždycky 100 kg s velkým mistrákem, no, takže to jsme nikam jinam jít nemohli. A teďka už se nám rozjel konečně mistrák juniorky tady v Čechách. Před 14 dní, myslím, bylo třetí místo, mám takový pocit. Mm-hmm. Jaký máš ambice tady na tu sezonu, co se týká juniorky a celkově těch 125? Tak, tohle bude asi moje poslední sezona 125. A s tím, že jsem byl loni druhej a tak letos bych chtěl útočit na titul, nebo minimálně na tu bednu, nejradši bych byl za ten titul, no a v těch Hražďovicích to bylo hodně těžký, měl jsem krátkou dobu na tu přípravu právě kvůli té operaci toho ramene, protože jakoby jsem neměl vůbec sílu ze začátku a i ta rehabilitace šla pomalu, takže jsem neměl moc času na přípravu. Takže dvakrát třetí místo jsem byl furt spokojený, no ale furt to není to, co bychom chtěli. No, druhý a první místo tam obsadili zase cizinci. Jsou to cizinci, kteří se jezdí jakoby pravidelně na ty mistráky, nebo oni přijedou občas to v rámci tréninku, takže bys mohl eventuálně s těma svýma bodama jakoby i předskočit. A ten Maďar Vence Pergel, ten se jezdí právě už od 65. Si ho pamatuju, že jsme spolu vždycky závodili, no. A ty to asi pojedou celý, takže to bude těžký, no, opravdu. Dobrá, super, tak já ti moc krát děkuji za tenhle rozhovor a děkuju. Vidíme se zítra na trati. Děkuju. Thank you.